Ty vole, to je prvnodrazí, ty vole. To je třeba hodně souvisí s rychlostí, jo. No, ale si to rozmyslel, jde. Okej, konec. Konec, nevím, jak kdo dobře skáče, tak pak dobře běhá. Tahej ty kolena, pěkně. Hezky Fanda. Fanda v pohod, jo. Dopadáváš na paty, Arteme. Nepadej na... Fojťa, dobře. Vojtěchku, zkus si pomoct rukama, hezky je to. Tahej. Alberte, podle mě ty těma rukama jdeš proti nohám úplně. Naopak si musíš pomoct nahoru rukama. Fojťas, dobře. Hezky, Daník. Hezky, Mára.